Probíhá evoluce plynule anebo ve skocích? Jaké jsou hlavní kvalitativní přeměny v evoluci? Jak vznikla eukaryota a jaké evoluční novinky mají jejich genomy? Na tyto a podobné otázky se pokusíme odpovědět v dnešním dílu seriálu Tajemství genů, ve kterém vás tímto vítám. Já se jmenuji Eduard Kejnovský a pracuji jako genetik v Biofyzikálním ústavu Akademie věd České republiky. Z předchozích dílů našeho seriálu již víme, že živé formy směřují v průběhu evoluce k vyšší složitosti. Eukaryotické organismy jsou složitější než prokaryotické, mnohobuněčné organismy složitější než jednobuněčné, obratlovci než bezobratlí. Byla cesta k vyšší složitosti postupná, anebo šel vývoj po skocích? Tato otázka je jedním z ústředních témat evoluční biologie. Existují jak představy, že evoluce probíhala plynule, takzvaný gradualismus, tak i představy, že docházelo ke skokům, takzvaný punktuacionalismus. Podle gradualistů dochází k postupnému a neustálému hromadění drobných změn a jeden druh se plynule mění v druhý. Naopak podle punktuacionalistů se stává evoluce z krátkých období dramatických změn, jež jsou střídána dlouhými etapami evolučního klidu, kdy se evoluční strom jen pomalu a plynule rozrůstá. Tato představa také docela dobře vysvětluje nedostatek přechodných forem ve fosilních nálezech, což byl jeden z argumentů kreacionistů proti evoluci. Organismy často reagovaly rychlými změnami na náhlé změny prostředí, ať již šlo o přírodní katastrofy, nebo třeba rozšíření parazita, například viru, který decimoval druh. Při pohledu na tělní uspořádání organismů můžeme vidět několik okamžiků, kdy v jejich evoluci došlo ke kvalitativnímu posunu k vyšší složitosti. Slavný genetik John Maynard Smith dokonce pojmenoval knížku zabývající se významnými evolučními přechody Major Transitions in Evolution. O jaké přechody se jedná? V počátcích života byly těmito klíčovými momenty vznik jednoduchých autokatalytických molekul RNA, vznik genetického kódu a translace a nepochybně také vznik první buňky. O těchto evolučních událostech jsem již mluvil. Kvalitativní posuny můžeme pozorovat i v dalších etapách evoluce života na Zemi. Těmito významnými body na cestě vzhůru bylo sformování eukaryotické buňky a později vznik mnohobuněčného organismu. Důležitým momentem byl i vznik pohlavního rozmnožování. V těsném sepětí s evolucí těl organismu se měnila také jejich genetická informace. Měnil se zejména počet jejich genů. Podívejme se podrobněji na jeden z těchto přechodů, který se zřejmě nejvýrazněji promítl do genetické informace, a to na přechod od prokaryot k eukaryotům. Zatímco prokaryota mají řádově tisíce genů, eukaryotické genomy obsahují genů několik desítek tisíc. Skokový nárůst počtu genů souvisí se vznikem buněčného jádra a novým uspořádáním DNA v podobě chromatinu. Jaderná membrána, oddělující jádro od cytoplazmy, od sebe fyzicky oddělila transkripci, k níž dochází v jádře, a translaci, která probíhá v cytoplazmě. Oba procesy, tedy transkripce a translace, jsou v prokaryot velmi těsně provázány. V případě malého počtu genů, jak je tomu u prokaryot, případné chyby při přepisu informace tak nevadí. Avšak při řádovém nárůstu počtu genů by genetický šum již mohl způsobit nějaké potíže. Druhou evoluční novinkou eukaryot, která zřejmě přispěla ke zvýšení počtu genů, byl vznik chromatinu, tedy zbalení DNA pomocí histonů do vyšších struktur,
což umožňuje uložení DNA do mnohem menšího prostoru. Spiralizace DNA pomocí histonů současně brání nežádoucí transkripci a tedy opět potlačuje genetický šum. Nahloučení či naopak rozvolnění kompaktní struktury chromatinu určuje, která část DNA bude aktivní a která bude zase umlčena, což je výhodné při vyšším počtu genů či obecně delší genetické informaci, v níž je potřeba se vyznat a regulovat její expresi nějakým způsobem. Dalším krokem, který vedl k potlačení genetického šumu a následně umožnil vzrůst genetické komplexity, byl vznik nejrůznějších epigenetických mechanismů. Patří k nim zejména metylace DNA, různé chemické modifikace proteinů, chromatinu, jako je například acetylace histonů, ale také fenomén RNA interference, to je svět malých molekul RNA s nejrůznějšími regulačními úlohami, o nich jsem již mluvil. Všechny tyto faktory regulují expresi genů a zajišťují, aby geny byly zapínány a vypínány, zesilovány či zeslabovány na správném místě a ve správnou dobu. Cesta od genomu ke strukturám živých těl je dlouhá. Genom je jako jakýsi hard disk a buňka jako počítač, třeba že vytvořený dle informace uložené na hard disku. Tak a to by bylo pro dnešek všechno. V příštím díle si povíme něco o tom, jak a proč vznikla v evoluci sexualita, jaké má výhody a co chrání naše genomy před genomovými parazity. Budu se na vás těšit. Pokud se vám moje vyprávění líbí, budu vděčný za like a pokud chcete, abych v dílech o genetice a evoluci pokračoval, dejte odebírat, což pomůže, aby se tato videa dostala k ostatním. Velice si vaší přízně vážím, děkuji a bye bye.